se zatáhne. Pak to tam nahoře je. Rosomák. Pak to tam žere. Tady máme dávat pozor a nechodit do vody kvůli kajmanům. A tamhle vzadu na tom stromě tam je nějaký větší zvíře, protože se to tam celý hejbalo, padaly nějaký věci z toho stromu. Ale teda netuším, co to je.